Dámy a pánové, mé jméno je Kordus a hra, kterou právě teď uvidíte, se jmenuje Xenonauts. Zatímco ti tři pánové na monitoru právě teďka hledí hluboko do vašich duší a soudí vaše činy, vy budete moct posoudit v následujících minutách práci studia Goldhawk Interactive, které za Xenonauty stojí. Celé tohle studio vzniklo vlastně kvůli tomu, aby zremakeovalo starou hru UFO Enemy Unknown z roku 1994. Samotné UFO se pak dočkalo několika oficiálních pokračování a poslední z nich jsou vlastně z minulého a předminulého roku, tuším, UFO Enemy Unknown, teda pardon, XCOM Enemy Unknown a XCOM Enemy Within. A zároveň z té série vznikl i spin-off, který má na starosti, nebo spíš měla, brněnská firma Altair a to je jejich slavná trilogie UFO. Určitě ji můžete někdy najít, pokud jste ještě nehráli. Každopádně tady máme Xenonauty. To není žádná trojáčková produkce, jedná se vlastně o práci fanoušků, kteří pak zprofesionálněli, a zároveň normální fanoušci, kteří vytváří různé módy a podobně, do této hry stále přidělávají nové věci, které potom tvůrci schvalují a vystavují na svých oficiálních stránkách. Takže to, co uvidíte teďka, je úplná vanilla verze, úplně ta základní verze hry, kterou můžete zakoupit a neobsahuje žádný přidaný mod. Abyste viděli, jak to vypadá, když si to rovnou přinesete z krámu. Ovšem, dá se koupit pouze digitálně, takže přinesete po vaší internetové lince. Co se týče nastavení, nemáte tady víceméně nic. Můžete si nastavit senzitivitu myši a scrollování skrz keyboard, nebo klávesnici, říkejme tomu česky. A samozřejmě volume, nic víc. Klávesy. Můžete si přenastavit spoustu kláves. Což je sice super, ale všechno můžete úplně pohodlně ovládat myší, takže uvidíte sami. Tak, přesuneme se tady do jedné hry. Už mám u Xenonautu nahráno něco kolem 15 hodin, ale opět na mém domácím počítači. To, co uvidíte teďka, je přibližně po 4 až 5 hodinách práce. Není toho moc a to je jeden z hlavních plusů i minusů této hry. Jak jsem říkal, originál vyšel v roce 1994 a od té doby se, co se týče herních postupů a herního designu, docela dost změnilo. Jenomže Goldhawk Interactive chtěli být věrní a udělali téměř přesný remake. A zachovali i většinu těch starých postupů a jedním z hlavních mínusů z těch starších her byla jejich extrémní zdlouhavost. No však uvidíte za chvilku. Takže, co se týče Xenonautů, máte tady dvě fáze hry. První je taktická, plánovací a stavěcí, to můžete vidět právě teďka. Tady mám víceméně celý svět a celý svět je napadán postupně létajícími talíři. A vy jakožto Xenonauti, jako vlastně taková speciální skupina, která má těm mimozemským parchantům bránit, aby unášeli lidi a zabíjeli dobytek a prováděli tam rektální sondy. Máte za úkol právě nás ty létající talíře rozbíjet, sestřelovat a následně, pokud dopadnou na nějakou část, která je obyvatelná, není to moře, se k ní musíte dopravit, případně můžete teda sundat skrz nějaký raketový útok, ale lepší je k ním se dopravit a pak přichází druhá fáze této hry. Obě za chvilku uvidíte. No, tohle to je teda stavěcí část. Jak můžete vidět, mám tady teďka dvě základny. Jedna je tadyhle Brno, tadyhle to schovaný pod Charlie 1, a druhá je tadyhle v Americe Peacebringer. Celá tato hra se odehrává na konci 70. let, přesněji v roce 1979. A je to zajímavé, ale třeba Česká republika, nebo Československo tehdy, ale zároveň i tadyhle Berlín a když za rolu trošku dál, tak i tady Rakousko, tak to všechno patří do Sovětské unie. Nevím proč a je mi to ve své podstatě celkem jedno, pokud je někdo nějaký odborník přes historii a nenechá mu tohle spát, tak radši ať na Xenonauty vůbec nekliká a nestahuje si je. Nebo lépe, nekupuje si je. Takže, taktická část, co tady můžu dělat? V tuto chvíli vám ukážu, jak vypadá aktuálně moje základna. Mám tedy dvě. A základna vypadá takhle, ne, takhle. Tohle to je moje hlavní základna v Brně. Mám tady nějaké obytné jednotky, laboratoře, technické věci, radar a nějaká tadyhle parkoviště pro letadla. Jak se tomu říká, sakra? Přistávací plochy, hangáry, jasně, nějaké hangáry. Pokud chci, můžu si tady postavit nějaké nové budovy, což já třeba teďka řekněme, že chci laser baterii, kdyby náhodou mě chtěli napadnout ufoni, tak aby to neměli tak jednoduchý. A tak tady pod radarem postavím za 10 dní laserovou střílnu, která bude asi sestřelovat nějaká poblíž létající ufa. Celé mě to stálo nějakých 50 000. Peníze se tady vydělávají úplně stejně jako v celé sérii UFO. Pokud jste ji ještě nikdy nehráli, tak vězte, že vy vlastně jste ochránci země a jednotlivé státy vám potom přispívají do vašeho rozpočtu podle toho, jestli se vám daří je chránit a oddalovat útoky UF na ně. UF, to je hezké slovo. A nebo jestli je necháváte na pospas a polovinu populace už jim odnesli zelení mužičci. Takže tadyhle je stavěcí část, tady mám druhou základnu, ta aktuálně slouží pouze jenom jako taková útočná sestřelovací obraná základna tadyhle v Americe. No. Samozřejmě máte tady laboratoře, takže můžete dělat nějaký výzkum. Postupně objevujete nové věci, můžete zkoumat, přibíráte samozřejmě vědce, můžu si tady najmout další vědce, aktuálně moje laboratoře pojmou maximálně 30 vědců, a mám maximálně 70 obytných prostor. Další věc ovšem teďka nechci. Vybíráte si, co vyzkoumáte a ve chvíli, kdy se vám to podaří, tak se to zapojí nejenom do tadyhle otazníčku, což je Xenopedia, to je taková místní encyklopedie věcí. Se můžete podívat třeba, že jsem vyzkoumal speciální mimozemský nerost Alenium, ale zároveň se vám to většinou přidá i semle. Tady máte vlastně svoje dílny. A ten chlapík by okamžitě mohl hrát v nějakém východněmeckém pornu. Vůbec celá tahleta grafická část, všechny tyhle ty obrázky, co se týče těchto menu, vypadají tak nějak jako zvláštně. Na rozdíl od několika jiných lidí, kteří ovšem Xenonauty hrají, mě grafická stránka celkem baví a rozhodně mě to nerozčiluje. Spousta lidí si stěžuje na to, jak to celé vypadá a pak jak vypadají postavy v boji, což uvidíte za chvilku sami, ale jako proč ne? Dále tady máte management svých jednotek. Tady máte kompletní přehled svých jednotek, které teďka mám. Jak vidíte, moje americká základna Peacebringer neobsahuje vůbec nikoho, zatímco v Brně mám nějakých 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 chlapíků a ženštin. A pokud chci s nimi pracovat trošku detailněji, tadyhle vlastně vidíme jejich statistiky, ale pokud s nimi chci pracovat detailněji, tak se přepnu tadyhle do toho nastavení, kde vidím vlastně kompletně svoji osádku. Teďka Charlie 1 někde poletuje venku, já jenom na chvilku zrychlím čas, tak už mi přistál na základně. Takže Charlie 1, která obsahuje tadyhle 6 vojáků, ti, co jsou červení, byli aktuálně v misi zranění, takže ty se budou teďka chvilku léčit. A tady máte kompletně jejich výbavu, co mají u sebe, jaké mají role, jaké mají oblečení, můžete jim přidávat nové zbraně, ať už normální klasické balistické, nebo pak ve chvíli, kdy vyzkoumáte jak laserové, plazmové a tak dále. A samozřejmě nějaké granáty, rakety a třeba můžou sebou tahat tadyhle bojový štít. Ale to je vlastně úplně všechno, co s nimi můžete dělat. Tady máte jejich inventář. Nic jiného se provádět nelze. Všechny postavy postupně levelují, ale to se provádí automaticky. Většinou po skončení mise, pokud třeba zabili nějaké mimozemšťany, přežili, způsobili něco zajímavého, tak se jim může přidat povýšení. Jak tady můžete vidět, mám tady 2 kapitány, seržanta, tady nějaké lojtnanty, poručíky tuším v češtině a CPL ani nevím, co je. A tím, že se povýší, tak si jim automaticky zvedají statistiky. To vy neovlivníte a občas se vám stane, že prostě ta postava se zlepšuje v některých věcech, které zas ani tak moc nepotřebujete. TUS jsou jejich pohybové body, HPS jsou vlastně hitpointy, síla, přesnost, reflexy a bravery, čili odvaha. Odvaha je dost důležitá věc, protože někteří mimozemšťani, kromě toho, že když po vás někdo začne střílet a vy máte nízkou odvahu, tak spanikaříte, poděláte si svoji úžasnou novou uniformu a třeba zdrhnete, nebo vám úplně hrábne a začnete střílet po svých vlastních členech jednotky. Tak zároveň jsou tam i někteří mimozemšťané, kteří vás dokáží telepaticky ovládat. Což je mimochodem pro celou sérii UFO klasické, vždycky tam byla nějaká podobná potvora. A čím větší bravery, tím větší máte šanci, že tomu odoláte. No, pokračujeme dále, máme tady sklady. Sklady jsou pro každou základnu zvlášť a tady můžete vidět, co tu aktuálně teďka mám. Když se podíváte, tak ve chvíli, kdybych tady třeba prodával scatter laser, což je taková těžká laserová zbraň, tak jeho hodnota je klasických $60 000 a prodej by byl taky klasických 60 000, což je ovšem trošku kravina. A proto existuje spousta modů, které přidávají do této hry jako realističtější ekonomický systém, kde vy něco vyrobíte a zároveň to můžete prodat dráž, protože takhle prostě reálný svět funguje. Mody vůbec přidávají do této hry spoustu dobrých a důležitých věcí. Pak je tady teda správa těch jednotlivých vojáků, správa vašich vozidel, pokud nějaká máte. Já mám tadyhle tenhle tančík a zatím nemám pro ně žádnou zbraň, škoda. A potom správa vašich leteckých jednotek. Ty se dělí na interceptors, což jsou stíhačky, které se střelují UFA, a dropshipy, což jsou přepravní lodě, které vemou vaše jednotky a dopraví je na místo pádu právě UFA, kde všichni vystoupí a začnou po sobě veselé střílet, což právě teďka uvidíte. Nebo uvidíte ve chvíli, kdy se mi podaří nějaké UFO střelit. Takže já zrychlím čas a vydám vám tady nějaké malé UFO, nemá žádnou eskortu, je ve výšce 16 000 metrů, míří na sever, což je dobré, a letí rychlostí 2000 km za hodinu. Takže ho napadneme, máme tady dvě stíhačky, vypustím je a možná ho dohoní, možná taky ne, nedohonili. Takže přesuneme se na poslední jeho známou lokaci, tady chvilku budeme, mám ho, takže opět ťuk, moment, takže stíhačky, vybrat nový cíl, vybereme tohle UFO a jedeme. Tak a ono zdrhlo do vesmíru, mrcha, tak se vrátíme na základnu a mezi tím se mi tady podařilo vyzkoumat tadyhle toho Androna, což je speciální robotický typ mimozemštěna, strašně zákeřná svině, hodně blbě se do nich střílí, mají velkou odolnost. A pak Light Drone Wreckage, což je jejich zvláštní takové jakože robotické vozítko, které po mně střílelo, nebylo to vůbec pěkné, určitě ještě nějaké uvidíme. Tak, vymyslel jsem tady Buzzard Jump Suit, což je nějaká nová varianta zbroje, kterou jsem před chvilkou vymyslel. Ha, výborně, dokonce díky ní můžu lítat. Jdeme na to. Jen co tady dovymyslím Stun Weapons, což jsou vlastně zbraně, které mi umožní mimozemšťany ochromovat, přitáhnout je na základnu a pak je veselé rozpitvat ještě zaživa. Tak potom budu vymýšlet tadyhle ten Buzzard Jumpsuit. Buzzard nejde náhodou sub? Rozhodně to není pěkný název pro jakékoliv oblečení. Ale zpátky do vesmíru. Tak, dokončil jsem výrobu laserových pušek, to je úžasné. Co budeme vyrábět teď? Můžu si vyrobit nějaké nové letadlo? Nemůžu, nemám na to teďka aktuálně hangáry. Jedno vozidlo mám, to mi stačí, ale možná bych mohl teďka chvilku počkat a až moji vědci vymyslí, jak postavit tu Buzzard Jumpsuit, tak budu vyrábět speciální brnění pro své vojáky. A zbraní bych měl mít teďka snad dostatek, takže jedeme dál. Co je to nějaké UFO? A dny běží. A místo toho jsem vymyslel tadyhle nějaký obušek. Dobře, a teďka všech 25 chlapíků. Koukejte přemýšlet nad tím oblečením. Jedeme dále. A dny běží. Čas běží a nahrávání běží. A našel jsem dvě velmi malá UFA, která doprovází třetí velmi malé UFO. To vypadá zajímavě, zkusíme na ně zaútočit a budu doufat, že mi nesundají moje vlastní lodě. Všem, jak si můžete všimnout, teďka už jsem nějak v pokročilejších částech hry. Teďka se mi častěji stává, že mi tam lítají UFA s doprovodem. Ze začátku bylo vždycky samostatný. Tohleto UFO hold vynechám. Tak a to není dobré. Jak si můžete všimnout, Pokud bych teďka zaútočil na tyhle tu trojici, tak mám šanci jenom 4%, že bych to opravdu vyhrál. To není moc. Ale co? Letadla se dají postavit nový. Tududum-tum. Tak jo. Takže tady jsme prohráli, tady jsme úplně v háji. A zdejší dvě letadílka jsou úplně v prčicích. Fajn. To není milé. Nevím, co se tam teďka děje, každopádně na mě lítají jak zbysilí. Tak. Teďka mi došly letadla, takže ať už tady lítá cokoliv, tak já to teďka prostě nesestřelím. Ale alespoň se podařilo vědcům vyzkoumat nový oblečení pro mé vojáky. Tak jeden kousek stojí 40 000, aktuálně mám 1 750 000, takže v pohodě, to se někam vejde. A konstrukční čas jednoho jediného brnění je 60 člověkohodin nebo člověkodnů. To je normálně mimochodem reálný výraz. Naštěstí já mám 30 inženýrů, takže jedno brnění mě bude trvat 2 dny dokončit. Tak já udělám 3 a jedeme dále. Tak se uběhne nějaký čas. V Brně se postavila laserová baterie, což je výborné. Tadyhle. Vidíte, jak tady sedí? Jsem zvědavý, jestli po něčem bude střílet, nebo co bude dělat. Každopádně, jak to vypadá tady? Jak to vypadá? Ha, tady asi dotáhli trosky z toho místa, kam dopadly a začali je opravovat. To je od nich hezké. Spíš jsem čekal, že když mi se střelí moje krásná letadla, že už je nikdy neuvidím, ale vypadá to dobře. Tak, pozor, teďka je tady Minecraft vida. Zabijeme tady kostičky. Mimochodem, je možnost autoresolve, což já používám téměř kdykoliv, ale je tady možnost i letět přímo na to letadlo, zadávat rozkazy svým pilotům, aby věděli, co mají střílet, kam mají střílet a tak dále. Ovšem to já vám teďka nepředvedu, jsem v tom velmi špatný. A nebo jo. Tak jdem na to. Tak, vzdušný souboj. Tadyhle vidíte jeho malé tělíčko, které poletí tímto směrem. Zároveň červený kužel je místo, kam on může střílet. A tady vidíte moje krásné 3 stíhačky. Takže jim zadáme směr. Ty letí dopředu a vy se setkáte s ním tam někde. Jdem na to. On začal stáčet svůj pohled. Bohužel je trochu nepříjemné, že tady nemůžu zadávat waypointy, abych jako naklikal takhle cestičku, kudy má letět. Tohle vezmeme nahoru, to bude takový jako takové lákadlo pro něj. Tak. Prudká zatáčka. Aha. Tak. Ty leď přímo takhle a ty se tadyhle... Potoď se do něj nabůráš, výborně. Tak, ty se s ním potkáš tady na trase. Ty můžeš letět tudy. A je to. UFO bylo zničeno a tímhletím stylem můžete vlastně lítat a postupně ničit létající talíře. Ovšem já bych docela rád potkal nějaké jiné UFO, které bych mohl také zničit. Teďka nemám co k němu vyslat. Moje letadla jsou sice plného zdraví, ovšem nemají vůbec žádné zásoby nábojů, respektive raket. A s palivem to taky není moc košer. Musím počkat chvilku. Tak, to by možná stačilo. Jo, už jsou zase naplno, takže tam vyšleme, Charlie ho necháme doma samozřejmě. Tak. Nevadí. Dostalo se z mého dosahu a tadyhle jedno moje letadlo aktuálně nemá dostatek paliva. Blbý je, že ve chvíli, kdy celá ta vaše skvadrona vyletí, tak minimálně já jsem nepřišel na to, jak odpojit nějakou z těch částí, že by třeba 2 kondoři, kteří mají mnohem víc paliva, mohli letět dál, zatímco Foxtrot by se otočil a odletěl. Tak, jedem dál, no. Hold, počkáme. Jak můžete vidět, když jsem na začátku říkal, že spousta věcí v téhle hře strašně dlouho trvá, že jsem opravdu nekecal. Když já bych možná mohl... Ještě bych mohl vyrobit pár těch brnění. Ještě další 3 udělám, proč ne? Tak, vymyslel jsem tady nějaké speciální trysky, což je úžasné a můžu zkoumat něco nového. Alenium Explosives, nějaké výbušniny pomocí Alenia, které očividně mi přidají i nějaké nové rakety. Vida, to by se mohlo hodit. A čekáme. A čekáme. Čekání je v této hře opravdu časté. Mám pocit, že pokud jste hráli to nové UFO, tak tam rozhodně nedochází k tomu, že byste prostě jenom půl hodiny koukali takhle do monitoru a nic se tam nedělo, akorát jsem tam vyskočila nějaká tabulka. Tak, ještě elektroniku. Tadyhle borci už vyrobili další dvě brnění, takže ještě jednu a pak jim dám za úkol, aby vyráběli i nějaké rakety pro moje letadla. Tak, a stále se nic neděje. Juhu. A možná nemůžu. To funguje, sakra. Jo, aha, já už jsem tam automaticky přidělal Alenium. Tak automaticky se tam vydá, to jsem si ani předtím nevšiml. Automaticky, když vyzkoumáte nějakou novou technologii, tak se přepíše ta stará. Nevadí, čekáme. Jak jinak. A začínají se objevat první báze. To jsou vlastně místa, ve kterých si vetřelci postavili svoje vlastní ubytovny a jak vidíte, tadyhle v Southern Afrika, v Jižní Africe, mají teďka aktuálně nějakou bázi, což je fajn, aspoň vám ukážu, jak funguje soubojový systém. Hru si ještě předtím uložím, ano, tohle to je správný název a vyšleme tam Charlie 1, ale ještě předtím, než to udělám, tak bych jim mohl možná vylepšit jejich výbavu. Takže snajpere. Tady máš jednou Buzzard Armor, ta vypadá teďka strašně cool. A možná bych jim mohl dát nějaké aleniové granáty. Tady máš jeden granát, tak. Další brnění. Denis Sokol. Další brnění. Svoje vojáky si můžete přejmenovávat, nemůžete jim měnit ksichty, nemůžete jim měnit nic jiného, jenom jména. Ale pro spoustu lidí to vždycky v sérii UFO přineslo spoustu dlouhých minut plných zábavy, kdy vymýšleli třeba, jak bychom nazvali tohle chlapíka, že jo? Vypadá trošku jako ten třetí v Harry Potterovi. Nemyslím Harryho ani Hermionu. Už nevím, jak se jmenuje. No, já to teďka dělat nebudu, protože už teďka tohle video určitě trvá strašně dlouho. Ale... Ať máte představu, nad čím vším se lidé také můžou bavit. Tak. Tomuhle chlapíkovi přidáme tady laserovou pušku. Tyhle ty staré ošklivé zásobníky dáme do pryč a dáme mu tam pěkné nové. Tadyhle taky přijde laserová puška. Tak. No a tady na Vladimíra už žádná laserová puška nezůstala. Mám tady laserovou karabinu. Ale jo, proč ne? Uvidíme, jak si s tím poradí. Kdyby byl chytrý a nedělal to kvůli tomuhle videu, tak by zkoumal jejich statistiky, zjišťoval, kolik časových jednotek tahle ta zbraň zabere, jejich výstřely, zjišťoval, jestli ten voják to zvládne a tak dále. Což v reálu, pokud tu hru hrajete víc, tak to musíte zjišťovat. Protože pak se vám může stát, že nějakému vojákovi dáte do ruky pušku a on s ní nedokáže ani vystřelit, protože samotný výstřel zabere víc času, než kolik on zvládne. No. A teďka se přesouváme do druhé části hry. Ta bude pravděpodobně strašně dlouhá. Takže pokud chcete, usaďte se na svých sedačkách, pokud jste doteď ještě vydrželi a sledujte, jak probíhá souboj ve hře Xenonauts. Právě jsem se dostal do mimozemské báze. Tohle to je možná trošku hloupé. Mhm, skvěle. Tady jsem asi bugnul hru, zdá se. A tu mám tank. Nemám nejmenší tušení, co tu můžu dělat s tankem. To je opravdu trochu hloupé. Takže takhle připravíme se. Tak, tank nasměrujeme směrem ke dveřím. Tadyhle, kde je můj sniper? Takhle. Snajpera postavíme sem. Tady jsem dvěma vojákům zapomněl dát lepší brnění. To je fakt super. Je tady možnost každého vojáka buď nechat stát, a nebo mu říct, ať se skrčí. Nevím proč, ale tohle tu mělo samozřejmě i to původní UFO. Ale já už jsem od té doby hrál docela dost podobných her. A tak nějak mi tam chybí třeba schopnost, aby voják mohl zůstat třeba v leže. A kryl se díky tomu lépe. Takže Denis Sokol má tadyhle speciálně těžkou zbraň. A tohle to je co? Tohle je ta laserová puška? Nebo není? To je laser carbine. Takže tohle jsou laserové pušky. Takže toho postavíme sem, takhle skrčíme. Ty si stoupni sem, tadyhle míř na dveře, skrč se. A vy dva se postavte tady. Koukejte tam. Šikulkové. Konec vysazovací fáze a jdeme do samotné tvrdé akce. Tak, ta vypadá následovně. Otevřeme dveře a nic přede mnou není, tak tam zkusíme najet tankem. Hele, tank se sem vejde, to je dobré. Opravdu jsem, popravdě jsem vůbec nečekal, že by se tank mohl vejít do mimozemské základny. On, jak můžete vidět, se s tím vůbec nepáře. Bere to přes krabice. Takže pokud se za krabicí možná schovává nějaký mimozemšťan, tak ho může přejet. Ještě se mi to nepodařilo, ale věřím, že je to třeba možné. Tak. Tadyhle toho borce necháme, aby jsem přiběhl. Tady. Skrčil se, výborně. Tak, sniper. Se postaví tady vedle tanku. Ten by mohl pokrýt tuhletu část. Máte akční body. Zatímco v tom novém UFU to funguje na fáze, že máte fázi pohybu. A pak buď fázi dalšího pohybu, nebo fázi střelby. Tak tady je to ještě staré dobré UFO. Takže máte určitý počet akčních bodů, který má každá postava svůj. A následně se vám odečítají pomocí toho, že vy se pohybujete, střílíte a tak dále. Tak. Všechny postavy vyčerpaly svoje pohyby, končíme kolo, uvidíme, co se stane. A přichází skrytý pohyb. Ten je v real timeu. Takže pokud se nám hýbe nějaký mimozemšťan, tak prostě musíte počkat, až on přeťape. A pak se vám teprve uvolní další část kola, kde můžete opět hrát vy. Zdlouhavé, že ano? Všem takhle to bylo prostě v původním UFU. A je to... Vlastně ani nevím, jestli mi to vadí. Trochu se domnívám, že tenhle způsob řešení je až moc archaický a bylo by lepší, kdyby to autoři vynechali. Kdyby ta skrytá fáze, kdy se tam pohybují mimozemšťané, byla prostě jako automaticky vypočítaná počítačem a nemuselo se tam řešit podobné věci. Že by to třeba jenom probliklo a dokud byste na nějakého mimozemšťana opravdu nenarazili, tak by se to nějak neřešilo. Tak, další kolo. Pokud tenhle styl jste hráli a znáte, tak asi pro vás nebude žádným překvapením, co se teďka v následujících dlouhých minutách bude dít. Budu pobíhat po té jejich základně a právě se teďka tady někde v sousedním Mironetu na chvilku spustil alarm, tak doufám, že toho nebylo moc slyšet. Budu tady pobíhat v téhleté základně, snažit se zastřelit úplně každého mimozemšťana, kterého potkám a ve chvíli, kdy buď jejich týmy, anebo můj tým odvážných vojáků bude zcela mrtev, tak se ukončí hra, zhodnotí se, jak jsem si vedl a pak se uvidí. Tak, já se tadyhle s tankem přesunu a tank neumí otvírat dveře. To nebyl úplně chytrý nápad. Se přesuneme zase zpátky. Tak, Denis Sokol. Denis Sokol je bohužel postava celkem na prd. Tože je to chlapík s těžkou zbraní, která vyžaduje spoustu času, aby se z ní dalo střílet. A on nemá příliš pohybových jednotek. Takže se často stává, že on z ní prostě nevystřelí. Tohle to jsou dveře, které nemůžu otevřít. Aha. Tam ani nemá smysl jezdit. Tak. Jdeš na dveře. Pokud nějaké vaší jednotce zůstanou ještě pohybové body a před ní se objeví mimozemšťan a má dobré reflexy, tak je většinou schopná zareagovat a toho mimozemšťana minimálně zkusí odstřelit. Ne vždy se jí to povede. Jejda, to jsou ale ošklivý. Všem teďka se zdá, že mám docela kliku. Ještě někde v dálce je jeden mimozemšťan, který po mně teďka hodil nějaký granát. Au. To od něj nebylo vůbec pěkné. Svinák jeden zelený. Tadyhle můžete vidět, že některá má postava vidí aktuálně mimozemšťana. Stále vidí mimozemšťana? Vážně? Tohle vypadá spíš jako nějaký bug. Protože jsem si celkem jistý, že teďka aktuálně nemůžu nikoho vidět. Hm. Zajímavé. Hra to opravdu není dokonalá a stále ještě vychází různé opravy. A to ať už teda v toho, jak jsem říkal, fanouškovského rázu, kdy to vychází ve formě modů, a nebo ve přímo od autorů. Tohle to je tuším verze 1.09, zatím poslední. No, nevím. No, každopádně, tady mám zraněné postavy. Kapitánka Naomi Rapače to schytala opravdu nehezky. Takže ji musíme vyléčit. A nejsem z toho vůbec šťastný, protože tohle je moje nejschopnější vojanda. Co se dá dělat? Tady si otevřeme dveře, poklekneme a budeme číhat. Tenhle ten šulin tady zůstane asi navždycky sedět, protože se mi s ním nechci moc chodit. A navíc tohle je nějaká centrála celé základny a tam se dostanu pomocí teleportů. To jsou tyhle ty svítící záležitosti na zemi. Tak, končím další kolo. A shit. Zapte toho zatraceného krokodýla někdo. Jo, ono jich je tam víc? To je celá krokodýlí základnička. Oni tam mají vajíčka, tadyhle mají nějaké postýlky, ve kterých pěkně hajají. A zdá se jim o jejich krokodýlím světě. Jak myslíte? Jak myslíte? Tak, naštěstí většina mých postav má granát. Což se z mé strany ukáže brzo snad jako velmi dobré strategické rozhodnutí. Takže já jsem takhle doběhnu. Budu doufat, že mě někdo nesejme cestou. Otevřu jim dveře. Tahle ta postava snad zvládne sem dohodit granát. Tohle to je strašný poprus. Bohužel to nejde posouvat žádným jiným stylem než takhle myší. Já bych byl velmi rád, kdybych ho dohodil. Opatrně. Tak. Minul z kreténe. Tak, dohodil jsem tam granát, teďka zase ty dveře zkusím rychle zavřít. A stáhnout se. No, to se mi nepodařilo. Nevadí. Minimálně pokleknu. Tebe posuneme sem. Klekni. A uvidíme, co se stane. Buch. Tak. Shit. To je nemilé. Kdo to koupil? Jednička to koupila. Stále ještě žije. Nebo ne? Počkat. Koho zabili? Zabili šestku. Zabili mi šestku, parchanti. No, nenadělám nic, bohužel. V tuto chvíli. Já to hraju na normální obtížnost. Tam se dá říct, že inteligence nepřátel je ucházející. Občas se chovají tak, jak by měli. Občas dělají divná, neúplně strategická rozhodnutí. Ovšem jsou tam mnohem těžší módy. Jeden z nich se nazývá Iron Man. což spočívá v tom, že vy máte pouze jednu sivou pozici, je to kruté, těžké, zlé. V tomto případě bych mohl dát reload game a autosave je vždycky na začátku mise. Ovšem to já teďka neudělám, protože schválně kolik z mých jednotek opravdu přežije. Já tady sice zbaběle vyčkávám, ale jak vidíte, nese to své ovoce. On si myslel, že už tam nikdo není, že teďka tam jenom naběhne a všechny nás pokusí. Nebo všechny. Když si myslel, že tam nikdo není, to nedává smysl. No ale jak vidíte, spletl se, setkal se akorát s hradbou plnou kulek. Tak a ještě tam máme jednoho jeho kamaráda. Vzhledem k tomu, že jsem na mimozemské základně, tak tady by se to mělo těma slizákama z vesmíru docela hemžit. Tamhle je další brána. Asi bych se měl koukat tímhle směrem. Bohužel už nemá žádné jednotky navíc, takže pokud na něj někdo buffne, tak hold, co se dá dělat. Tak. Otoč se sem. Sem se otoč, povídám. Poklekni, ty zůstaň a jedeme dál. Uvidíme, jestli se ten třetí krokodýl taky odváží. Tamhle nám nějaký pán stepoval ve dveřích, ale nic z toho nebylo. Tahle ta hra může trvat opravdu hrozně dlouho. Takhle jsou teleporty, kdybych chtěl, můžu do nějakého sednout a pravděpodobně mě to někam přenese. Ale to neshledávám teďka jako rozumné rozhodnutí. To si tadyhle jenom připravím. Kdyby náhodou. A tebe posuneme sem. Zase mu nezbude žádný, nezbyly mu body na to, aby mohl střílet, ale uvidíme. Třeba to nebude třeba. Ty vole. Za překážky se samozřejmě můžete schovávat. To též platí i pro nepřátele. Wow, to bylo dobrý. Tak. Ty jsi kdo? Aha, ona vůbec nemá ani zbraň v ruce. S tím by teda moc nezastřelila s tou lékárničkou. Tak já zkusím otevřít tyhle dveře schválně, jestli uvidím toho hnusáka. Jo, tamhle je. Tamhle si schovává a mám úžasnou šanci 3%, že ho trefím. Funguje to tedy na principu starého UFA, což znamená, že vy můžete přisazovat určitý počet těch pohybových bodů. A čím víc dáte třeba do střelby, tím větší je šance, že někoho trefíte. Prostě, že pečlivě míříte a tak dále. Ale 3%, 3%. To tak. Tak, jdem dál. Sej mi ho, sakra! Počil, máš tu snajperku? Má asi zamlžený sklo, nebo? Tenhle ten borec se to dokonce zpamatoval. No nevypadá to pro mě úplně nejlépe. Já svého jo, on nemá snajperku. Ty jsi snajper. Tam je možná ten problém. Takže já tady svoji snajpiny přesunu, nechám ji tady. Tady má větší šanci, něco trefí. Tohodle borce přesuneme sem. Tak. Ty tam hlídej ty dveře. Ty se taky pojď zapojit do bitvy, chlape. A jedeme dál. No ale, aspoň jeden zásah. On ještě žije. No proto. A teďka, kdyby byl ten sniper, co z toho, tak ho zabije. Normálně a puf. A je konec, ale ne. Takže měl bych si dobít. A protože už stejně nemám moc šancí udělat cokoliv jiného. Tak tady přesunu své jednotky takhle ke dveřím. Budu čekat, budu číhat. A ve chvíli, kdy se mi nabídne příležitost, tak zase otevřu dveře a pokropím to tam palbou. Ty, drsňáku, se zatím připrav sem, protože tady zaútočíme na toho zatraceného krokodýla. Si uvědomuji, že video má aktuálně už 40 minut. Dlouhých 40 minut, kdy těch pár odvážných, co tu zůstalo, sleduje, jak jsou mé jednotky a hlavně mimozemské jednotky postupně masakrovány a nejsem si úplně jistý, jestli je to zábavné. A docela i věřím, že asi moc ne a mě došly náboje. Pecka. Ale pokud si tuto hru seženete, tak počítejte s tím, že všechno tam prostě dlouho trvá. A tenhle ten krokodýl to koupil úplně nádherně. Samozřejmě mohl bych tam naběhnout, ale to je nejlepší cesta ke zkáze. I přestože je to normál, což je druhá nejlehčí obtížnost ze 4, tak by mě zmasakrovali jak malý děcko. Mám tady ještě TU rezervy, což jsou speciální rezervy bodů, které mi umožňují třeba... Ha, on si myslí, že se schová. Které mi... A on se fakt schová, sakra. Nebo ne? 85% to dám. Jak to mohl ustát, tyjo? Tyhle ty krokodýly jsou strašně otravný. Cože? No prosím tě. Au. Au. Tak jsme si vyměnili nějaké kulky. Teďka jenom musím doufat, že tady můj voják nezačne krvácet, protože to samozřejmě by vyžadovalo, abych ho okamžitě vyléčil. Tak. Jenom vteřinku. Já tady udám jeden střih. Já jsem zpátky po krátkém střihu. Ano, práce. To víte, musím se věnovat i jiným lidem než jenom vám. Tak, ovšem, kde jsme to skončili? Skončili jsme, jasně. Skončili jsme tak, že tahleta mimozemská svině by aktuálně měla být velmi zraněná. A doufám, že se mi podaří dozranit úplně. 37% šance, to není mnoho. Koupil to, ale... On to dělá možná schválně. On už měl dávno zemřít, ale on mě prostě chce jenom naštvat. Takže já tady budu hrát tenhle ten zákupový boj, bůh ví jak dlouho. A upřímně, nemyslím si, že je to úplně to, co bych chtěl dělat pro tohle video. Takže vám neukážu, jak to vypadá, když se celá hra dokončí. Obzvlášť protože celá základna je opravdu obrovská a trvalo by mi to hrozně dlouhých minut. Pokud jste někdy viděli nějaké video z toho nového XCOMu, tak tam to všechno probíhalo mnohem rychleji, mnohem, dá se říct, zábavněji, akčněji. Mohli jste třeba sledovat sérii Staragdaryho, Radka Starýho, který to hrál nějakou dobu i na svém kanále. A jako pokud jste hráči, kteří jsou zvyklí spíš na novější hry, tak je to pro vás určitě vhodnější. Xenonauty jsou super, ale musíte překousnout všechny takové ty staré herní postupy, které aktuálně už nejsou příliš v módě, protože jak můžete vidět, trvá tam prostě všechno kurva dlouho. Ale jinak řekl bych, ve chvíli, kdy do této hry přidáte všechny módy, které hlavně přidávají map packy, protože většina věcí ve vanilla verzi se odehrává na velmi podobných mapách. Přidávají novou hudbu, přidávají nové postavy, zbraně, vozidla a všechno možné. Tak pak je to dost velká paráda. Pokud jste trpěliví a máte spoustu času. Z mé strany je to v tuto chvíli už opravdu vše. Možná mi zase někdo napíše do komentářů, že je škoda, že jsem to nedohrál, ale věřte mi, než bych ukončil celou tuhletu základnovou misi, tak by to zabralo nějakých dalších minimálně půl hodiny a lamý kanál není úplně jako let's playerský a myslím, že tato hra vám byla představená dostatečně a zároveň pochybuju, že by bylo spousta lidí ochotná koukat na to, jak tady prohrávám se skupinou nějakých chodících ještěrek. Takže z mé strany je to už opravdu vše. Já se s vámi loučím a na viděnou u nějakého dalšího videa. A rozhodně gratuluji všem, co vydrželi až do tohoto konce. Díky a zdar.